Tohle je nová soutěžní puška Remington 700. Je to sestava, kterou bych chtěl víc představit, protože možná by to mohlo někoho zajímat. Je to puška na bázi Remingtonu 700 a já jsem tady chtěl vyzkoušet co nejekonomičtější model. Začal jsem totiž původně s takovouhle puškou, což je Remington 700, ta nejlevnější varianta, která byla k dostání. Začali jsme s novou puškou, ale vtip je v tom, že ono vlastně dá se jít i cestou toho, že vezmete nějakou svoji starou pušku a stejným způsobem ji vlastně upravíte. No a v čem ty úpravy tak nějak spočívají? Ty úpravy se týkají především pouzdra závěru a závěru, kdy se jedná o techniku tzv. Blueprinting. A to znamená, že se vlastně to pouzdro závěru, tady na tom je to docela dobře vidět, i ten závěr, to si ukážeme za chvíli, že se sjede s takovýma speciálníma nástrojem a měřící technikou na rozměry takový, aby tam byly co nejmenší tolerance a aby vlastně celý ten závěrový systém měl ty tolerance podobně jako zakázkový závěrový systémy. Tady na tom závěru je to vidět poměrně dobře, že vlastně ty dosedací a funkční plochy jsou stažený na perfektní toleranci, aby to tam všechno perfektně sedělo a díky tomu se dá vlastně i z takovýhleho úplně základního závěrového systému dostat ta přesnost, ty tolerance těch zakázkových. V případě tady tohohle toho týráže Dasher jsme ještě museli udělat trošičku úpravu toho výhozního okýnka, aby perfektně fungovalo nabíjení, podávání, ale hlavně v tomto případě jde o vyhazování nábojnic. Kromě toho závěrového systému je tady samozřejmě nová hlaveň a je to terčová hlaveň od firmy Proof Research, je to nerezová hlaveň o dílce 26 palců, je poměrně těžká, má velký průměr, což se na ten sport hodí. Na konci hlavně je ústřová brzda Area 419 Hellfire, která je výborná v tom, že se dá takhle krásně snadno sundat prstama, zase zpátky nandat a ona je výborně vystředěná tady na tomhle tom konusu. A proč se sundává ta ústřová brzda? No, ta se sundává po každý přičištění, aby jsme se dostali tady k tomu ústí tý hlavně, kterému se říká korunka, aby jsme tu korunku byli schopni vyčistit, aby tam nebyly žádný nánosy. Ta ústřová brzda samozřejmě je perfektní v tom, že ona nám eliminuje zpětný ráz. U těch ústřových brzd to funguje zhruba 50%, což je jako docela dost. Sundat i nandat jde jenom za pomocí prstů, takhle si ji jenom vystředím, aby byla opravdu perfektně v ose s tou puškou, dotáhnu a tím to hasne. Nepotřebuji žádný nářadí, nepotřebuji nějako nic vymýšlet. Tak, co tady máme dál? Celá tato sestava je v šasí Oryx, což je šasí, který vyrábí MDT. Udělal jsem tady jednu úpravu na té pažbě a to je tato tyčka, který se říká Backrider. Backrider, za normální okolnosti by tady bylo jenom krátká plocha na to, abych si vypodložil bagem, ale ten Backrider je nesmírně užitečný, protože on právě mi umožňuje to, abych při této větší ploše si dobře pracoval s tím bagem a hlavně i rychle, aby se s ním dalo pracovat. Tenhle ten Backrider je udělaný z hliníku a je velice pevný. Další zajímavou věcí na tom šasí jsou tyhle ty šrouby, které se dají velice snadno takhle jenom prstama povolit a vlastně tím já můžu si regulovat tu výšku té lícnice. Není teda potřeba zase žádný nářadí. Tohle to není jakoby standardně dodávaný, když si koupíte to šasí Oryx, ale to jsem tam dával sám. Čeho si možná asi taky všimnete, že tady je prostě provrtaný ještě to šasí, abych tady mohl mít tu parákovou šňůru, respektive to očko z té parákové šňůry, k tomu, abych mohl používat popruh. Co je rozhodně skvělý na této pušce, je tenhle ten puškohled, je to Vortex Viper PST2 5-25x50 s průměrem té tuby 30 mm.
hlavně má centimetrový klikání, neboli 1/10 dílce. Centimetr je ten klik na 100-metrový vzdálenosti. Ono se s tím velice dobře pracuje, s tou desetinou se soustavou a taky, protože má výborný kříž EBR7C, tak se s tím dohromady velice dobře pracuje, především v rychlostech. Navíc, což je super, tato vejškový točítko, tak to umožňuje udělat zero v mezipozici. To znamená, nejsem omezený tím jednotlivým klikáním, ale můžu to dát třeba na půl kliku. Naštěstí aspoň je to vejškový, bohužel sice ne stranový, ale to zase je od té firmy Vortex schválně, protože obě dvě štelovací mají až modely v té vyšší cenové kategorii. Tenhle ten puškohled nicméně má přisvícenou osnovu a je v cenové kategorii okolo 30 000 a v této ceně je velice dobrý. A hlavně ty kliky jsou takový jasný, čitelný, on dobře mechanicky funguje. Zkoušel jsem to, ty kliky sedějí, takže v tomto směru se na ně dá naprosto spolehnout. Užitečnou pomůckou je tady tato vodováha na tom puškohledu. Ta vodováha slouží primárně k tomu, aby když střílím na větší vzdálenosti, tak abych tu pušku měl perfektně srovnanou, aby totiž ten kříž byl srovnaný s gravitací. Protože ta střela při letu samozřejmě padá směrem dolů, tak na vzdálenostech už nad 300 metrů ten rozdíl, přitom kdybych měl nějakým způsobem tu pušku takhle nakloněnou do strany, tak už by mi to mohlo zlobit, už by mi to tam mohlo dělat nějaký rozdíl a od toho právě máme tu vodováhu, aby jsme si byli schopni to srovnat přesně a měli jistotu toho, že ty zásahy půjdou stranově tam, kam potřebujeme a nebudou ovlivněny tím, že prostě tu pušku držím nakřivo. Důležitá je ta vodováha vůči kříži v tom puškohledu, ne vůči té pušce jako takový. Pro tuto konkrétní pušku jsem zvolil nožičky Atlas model KAL, které je zajímavé tím, že ty nožičky jsou trošičku širší, ale nejde o tu šířku tady dole, ale jde především o to, že ten vrchol toho trojúhelníku je těsně pod hranou té hlavně a oni jsou při střelbě stabilnější. Navíc tyhle ty nohy mají takhle vzadu jakou páku a ta páka mi dělá to, že já ji můžu povolit, tím získám úplně volný výkyv do stran, ale naopak ji můžu i utáhnout a můžu ji utáhnout poměrně na fest. Takže ta zbraň potom opravdu je hodně, hodně stabilní a do stran se v podstatě nekejve vůbec, což pro mířenou terčovou střelbu je super. Tyhle ty nožičky, tak jako i jiný atlasy, mají tu výhodu, že se vlastně dají sklápět 45 stupňů a dopředu nebo i 45 stupňů dozadu a úplně dozadu. Samozřejmě, že jdou jednoduše prodloužit nebo zkrátit, tohle to všechno funguje a dokonce tyhle ty bodky jdou vyměnit za nějaký jiný typy, ať už jsou to lyže nebo bodce nebo něco takového, co bych zrovna mohl potřebovat. Jinak ty nohy nemají žádný vůle, oni jsou jako velice pevný, ono na rozdíl třeba od herisek nebo především od těch kopií, tady je to dělaný na jiný střelecký styl a tady právě ty vůle nejsou žádný. Tohle šasí Oryx používá zásobníky standardu AICS, ať už je výrobce jakýkoliv, tohle je konkrétně Accuracy International přímo, anebo od MDTT FUK. Tady jde o to, že to je standardizovaný systém a ono s nima funguje velice dobře. Záchyt toho zásobníku je tady, dá se opravdu hodně rychle, on z toho i sám vyskočí, takže i to přebití se dá udělat docela rychlý. A není tam problém s tím, že sice má ten zásobník nějakou vůli, ale není díky té vůli problém v podávání. Problémy jsou teda jako jiný, zrovna u této ráže 6 mm dasher, že by ten zásobník musí mít takovouhle vložku, aby fungoval dobře. Ale v tomto případě jsme to odladili, vychytali a funguje to naprosto 100%. Ta výhoda toho, že můžu používat ty zásobníky systému AICS je veliká, protože oni jsou jednak spolehliví a jednak se dělají v různých velikostech. Může být 5-ranej, může být 10-ranej, což je tohle. Může být i 12-ranej. A dokonce existují takové prodlužovací bodky, podobně jako na pistoli, že vlastně i z toho 10 můžu udělat 12-ranej, nebo z 12 můžu udělat dokonce 14-ranej zásobník.
Spoušť u této zbraně je TriggerTech, je to sice ta základní spoušť, nicméně je velice, velice dobrá, samozřejmě je klasická pojistka, to všechno funguje. A co je důležité tady u té spouště, že ona je opravdu hodně čitelná. Dá se řídit poměrně dobře, ale co je důležité, že opravdu jednak je čitelná teda, taky je spolehlivá. Tam totiž nedochází k tření mezi dvouma kusama kovů, ale mezi těma dvouma kusama kovů je takový malý keramický váleček, který případně stírá nečistoty, takže se nestává, že by se ta spoušť zasekla. Tuto zbraň, respektive tohleto šasí, jsem vybavil taky lištou Arka. Arka lišta je standard, který se používá například k tomu, že se takhle dá umístit do stativu a i ten stativ, vidíte, že takhle může mít tu rychlou upínací destičku. Ono to v tom potom opravdu drží fakt fest. A ta pevnost a ta spolehlivost toho spojení je 100%. Ta arkališta se používá nejenom pro ty stativy jako takový, ale dá se na ní dát i nějaký to příslušenství, třeba bigy nebo něco podobného. Ta arkališta už je dneska takový jako standard, který vlastně se docela využívá u těch zbraní. A není to nic neobvyklého, naopak je běžně využívaný a je to docela dobrá věc. Takže tato zbraň, tak jak tady je, má 7,9 kg, což je poměrně málo na takovouhle terčovou zbraň a na tu dynamickou střelbu. Je to takový kompromis mezi tím, je to ještě pořád hodně lehký na to, abych se s tím chtěl opravdu tahat, aby se s tím dalo dobře běhat, ale už to není tak moc lehký, aby to zase při té střelbě nebylo stabilní. Navíc je vyvážená přesně takhle v tomto místě, což je, když to dám do toho stativu, přesně tady, což je úplný ideál. Je to daný kombinací té těžké terčové hlavně a té pažby, která na tomto šasí je poměrně taková minimalistická a jednoduchá. Kdyby to bylo šasí, který má tu pažbu komplikovanější, ještě třeba s kloubem, tak už bych to musel řešit nějakýma přídavnýma závažíma tady někde vepředu, ale zase už by ta celková váha byla o něco větší. Musím říct, že tady u toho jsem vlastně docela překvapený. Chtěl jsem to tak udělat, chtěli jsme to tak postavit, aby to všechno prostě do sebe zapadalo, aby to všechno prostě spolu fungovalo perfektně. Ale musím říct, že mě překvapilo, jak dobře to funguje. Že vlastně i tyhle ty poměrně jednoduché a levné věci můžou konkurovat i podstatně, podstatně dražším speciálům. A tady, tak jak to vidíte, včetně teda té povrchové úpravy, která ještě není hotová, tak to bude za 125 000 puška. Ale ta dokáže konkurovat i speciálům, který má jenom v optiku v této ceně. A to, že to funguje, no to vím, to jsem si osvědčil, oskoušel během zajíždění té zbraně. Takže opravdu tohle je puška, ekonomická puška na vyhrávání.